Jetzt ist gut. Do toho, jen pojď, teď hned! Co? Tak do toho, jen pojď, teď hned! Co potřebuješ? Koho praštit? Myslíš, že za tebe dobrá? Koho praštit? Co je? Jsem tvůj člověk. To bych řekl. Co potřebuješ? Jak prosté. Co? Teď to udělám. Tak do toho, jen po... Tohle prostě miluju. Ha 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 ha!